Čau lidi, už to je nějaká doba od mýho posledního vlogu. Omluvte můj hlas, jsem ještě trochu nachcípaný, takže ještě to prostě pořád není ono. Nedávno jsem dostal na YouTube zprávu od Tomáše Sudíka, čau Tome, kde se mě ptal, proč už nevloguju. No já vloguju, ale prostě už ne tak často. Ale i tak mě to přivedlo k tomu, se na některé ty svoje staré videa podívat. A on je to takový docela zajímavý videožurnál, protože kdo si píše deník. A ty vlogy vám přece jenom ukazují nějakou tu dobu, ve který jste žili a co jste zrovna dělali. Ještě taková malá odbočka. Když se podívám na svoje první vlogy, tak jako jo, jsou špatný. A jsou špatný hlavně po té obsahové stránce. Ježíši, já jsem tam kecal takový kraviny. Ale to je normální. To k tomu patří. Když začínáte, tak nevíte jak. Nevíte jak vlogovat, co říkat. A tohle bylo takový testování. Takže já tam ty svoje staré videa nechám. Ať se každý může podívat, jak taková cesta od někud někam může vypadat. To mě ale přivádí k tématu tady toho vlogu. Bylo to před 5 lety, aspoň to video bylo uveřejněno 19. října 2008. No, tam povídám o takových různých věcech, prostě to tam probírám. Ale ta zajímavá věc, kterou tam říkám, je, že jsem si zničil svoje staré brýle. No a že jsem si koupil nový. Někdo brýle používá jako módní doplněk a má jich celou hromadu, střídá je a kombinuje to se svým vzhledem a prostě je to součástí jeho image. Já jsem spíš patřil do té pragmatické části. To jest, koupil jsem si brýle, nosil jsem je a když se s nimi něco stalo, tak jsem si pořídil nový. I když svoje předchozí brýle vlastně mi opravili, když měli ulomenou jednu ložičku, tak jsem si vlastně koupil tyhle. No a tady z těch se mi nedávno odlomila tady ta opěrka na ten nos. No a přesto, že mi to opravili, tak i tak jsem se rozhodl, že si pořídím nové brýle. Protože přece jenom 5 let je 5 let. No a i já chci jít trošku s dobou. Takže tohle jsou moje staré brýle a tohle jsou moje nové brýle. Zase je to trošku jiný styl. No, trošku barevný po stranách. No, prostě vybral jsem si něco, co se mi líbilo. No ale prostě v tom předchozím vlogu mi přišlo zajímavý, že vlastně vím, kdy jsem ty brýle měnil. Díky tomu, že jsem o tom natočil video. No a tak jsem si řekl, když už jsem teda natočil to jedno video, tak teď natočím to další. Dobrá, nevím, jak moc je to legitimní důvod k tomu natočit nějaký vlog, ale nějaký důvod to je? No ne. Movember. Každopádně to je pro dnešek vše. A my se určitě uvidíme zase někdy. Ať už u dalšího vlogu, nebo u nějakého jiného videa. A jinak odkaz na ten starý vlog, kdybyste se na něj chtěli podívat, vám dám do popisu videa, tam někam dolů. Takže se zatím mějte a čau.